Číslo 3 CSS. Tady mám otevřený soubor se stylopisem, tady s tímto názvem. Podíváme se na některý zápis. Nebudeme to procházet úplně všechno do detailů, ale podíváme se, co je tady zajímavého. Tady tento zápis říká, že nepůjde provádět žádný výběr. To znamená, že nepůjde vybírat text z té aplikace, kopírovat. A pokud byste to potřebovali, tak stačí tady tuto část smazat. A celá aplikace používá font Roboto, to je tady tento zápis, font Family Roboto. A když se podíváme, tak pokud to dokážete přečíst, té vyskakovací bubliny, třetí řádek z vrchu font a je tam napsáno 22,5 bodu a Roboto. A výchozí velikost písma je 18 bodů, což je o něco víc, než bývá běžné. Běžně je standardní hodnota 16. Je to proto, aby se ta data lépe četla, aby ten text nebyl příliš malý. Tady v těle té stránky je asi to důležité, že maximální šířka má být 100%. Je to z toho důvodu, když ta tabulka potom bude širší, aby se neposouvala celá stránka, ale to je ještě řešeno jiným způsobem, ale je to jakási ochrana proti tomu, aby se nám ta stránka neposouvala do šířky. Tohle, některé ty elementy tady nejsou použity, ale v zásadě říkáme, aby jsme nastavili velikost písma stejnou, jako je v tom HTML dokumentu těch 18 bodů. Takže tady ta jednotka 1 rem, což je root m, říká, aby to písmo bylo veliké tak, jak je nastaveno tady. Předefinování velikosti dvou nadpisů úrovně H1 a H2 a ty nadpisy můžete a nemusíte použít tady nad tou tabulkou. Tady je zrovna použit nadpis úrovně H2. A aby ty nadpisy nebyly příliš velké, ono to standardní nastavení v HTML, ten text je o dost větší, což nemusí tomu svědčit, ale lehkou změnou tady v tomto souboru si upravíte velikost nadpisu H1 a H2. Já mám teda použitý jenom H2 pro tady tento nadpis. Tak stránka, to je ten div s třídou page, aby měla maximální šířku a výšku. To souvisí potom s tím posouváním obsahu. Tady je záhlaví, které má třídu page header. No, asi zajímavé tady může být barva pozadí, která je v současné době nastavena na modrou a barva písma je bílá. Takže tady se to dá přepsat. Background color na jinou barvu, stejně tak color, což je barva textu. Obdobně je tady ten. To je to zápatí s třídou page footer. Zase teda modré pozadí a bílý text dá se předefinovat. Tohle je titulek, ať už teda tady v záhlaví nebo v zápatí. A co by nás mohlo zajímat, tučné písmo a velikost textu je o 25% vyšší než standardní text. Takže tady máme text velikosti 18 bodů a tady je teda o čtvrtinu větší. Když se podíváme, pokud to bude srozumitelné nebo pokud to bude čitelné, tak na třetím řádku z vrchu font je tam 18 bodů Roboto a tady je 22,5 bodů Roboto. Roboto je ten font. Takže titulek může a nemusí mít teda větší velikost. Tady máme nastaveno 25% víc a tučný. Pak jsou tady dvě ikony, ta levá a pravá, a každá má svou třídu. Ta levá teda icon left, pravá icon right a v
V podstatě je tady nastaveno jenom vycentrování vertikálně a nějaké odsazení zleva a zprava, aby se to zobrazilo rozumně. Tady je obsah stránky, page content, tady asi zajímavého není nic. A tahle část, to souvisí s takzvaným media query, tahle část zařídí, že zápatí té aplikace se nezobrazí, když bude ta aplikace na šířku. Když bude na výšku, tak se zobrazí zápatí, když bude na šířku, tak se nezobrazí. Ale pokud byste to potřebovali mít i na šířku, tak stačí zakomentovat anebo smazat tady tento kód. Table container, to je div, do kterého se bude načítat tabulka z tabulek Google Sheet. To je tady tento div s touto třídou table container a ten má takové šikovné nastavení overflow x. Pokud by ta tabulka byla širší, než je obsah té stránky, tak půjde rolovat do boku. Půjde s ní pohybovat, ale nebude se pohybovat celá stránka, pouze ta tabulka. Tady je nastavení pro tabulku, že minimální šířka má být 100%, což se hodí, ono to potom vypadá lépe, když ta tabulka vyplňuje 100% šířky. Pokud byste to zase nechtěli, tak stačí smazat tady tento řádek nebo zakomentovat. A TH, to jsou buňky v hlavičce tabulky a je tady nastaveno, že pozadí, barva pozadí je černá a barva textu je bílá, takže to je tady tato definice pozadí černé, text bílé, takže je možné to zase upravit podle představ. Tady je společný zápis jak pro buňky tabulky v těle, tak v hlavičce, nějaká minimální šířka, nezalamovat text. To znamená třeba tady to rozměry v milimetrech, aby to nebylo pod sebou, rozměry a pod tím milimetry, ale aby ten obsah se nezalamoval, takže to je tady to white space, no wrap. Tady toto je CSS kód pro spinner, to je ta věc, která se zobrazuje takto při načítání dat. A to jsem skopíroval tady z tohoto webu, je tady odkaz na ten originál a udělal jsem malou modifikaci, akorát jsem změnil barvu pozadí na modrou a přidal jsem tomu trošku zakulacení okraju, což je konkrétně tady. Myslím, že ta výchozí hodnota původní byla černá, takže tady jsem to přepsal na modrou a tady jsem přidal ještě to zakulacení rohu. Jinak je to ale originál převzatý tady z této stránky. A z další stránky je tady tento kód v tom CSS, který zabezpečí, když načteme data, tak takový postupné zobrazení té tabulky. Když se podíváte pozorně, tak ta tabulka tam jako naběhne, takhle mění se průhlednost z 0 do 100%. Tady je k tomu nějaký kód. Toto je z CSS vše a u dalšího videa se podíváme na JavaScript. Prozatím děkuji za pozornost.